Nám trvalo trošku díl, než jsme se rozpohybovali, protože po třech dnech se nám hůř hraje než po čtyřech, ale v podstatě začali jsme hrát už první půli, myslím, že jsme dominovali v tom utkání. Měli jsme šance, které normálně my jsme měli dávat, protože jestliže chceme vyhrávat tyhle ty utkání, tak prostě musíme jasný 100% šance proměňovat. Bohužel jsme neproměnili, naštěstí jsme remizovali, že se tam pan rozhodčí spletl fautu. A jsem rád za to, že jsme zabrali v tu chvíli a že jsme dali druhý gól a bylo to 2-2. V podstatě víc mě mrzí ta ztráta těch dvou bodů, protože já jsem si nemyslel, že Spartu doženeme 4 kola před koncem, 10 bodů náskok, to je nesmyslovolej. To nevím, co by se muselo stát, jestli by nějaká epidemie přišla na Spartu, nebo jak by to mohli ztratit. Takže to jsem si nemyslel. Mě spíš mrzí, že jsme nevyhráli tohle utkání, protože opravdu těch šancí bylo hodně. Bylo to docela rušné utkání druhou půli a to mě mrzí víc, než to, že Sparta má titul. Ne, my jsme nevyrovnali díky soupeř dal druhý gól díky tomu, že se spletl a my jsme naštěstí zabrali a vyrovnali jsme. Já mám věřím, že rozhodčí z nich ukázal opačný aut, to znamená aut pro nás, ale házeli domácí a z toho dali takovou gol. Jsme šli do útoku a najednou jsme věděli, že soupeř je do útoku. Takže... Ještě, že o nic nešlo. To já nevím, co by se stalo. To vám můžu říct jako osobně, že... Takže to je jako větší chybu, než co bylo příbrané ten auto, který určitě tam to nikde. Víte, co mě to nezajímá, celkem jo, já se soustředím na naše a je nevím, co bylo příbrané, jaký auto tam bylo. Pan Halvora tvrdil, že to udělí to máma, Halvora se po 40 metrů dál, My se připravujeme, naštěstí hrajeme finále poháru, takže budeme se připravovat na něj a ještě chceme, protože hrajeme před plným stadionem u nás doma, takže chceme vyhrávat určitě domácí utkání a určitě ty tři utkání budeme za vítězství. Hrajeme proto, aby jsme se cítili dobře v utkání a aby jsme byli spokojení a jedině to, že bychom vyhráli, jsme spokojení, dneska spokojení nejsme, protože jsme nevyhráli. Byť teda ty šance na to byly, takže já osobně jsem trošku zklamaný. Ale ne, že Sparta je jako, to už jsem byl dávno smířený s tím, ale s tím, že jsme neproměnili šance. Děkuji. Můžu, jak jste vnímal vaše fanoušky, které jí do 60. minuty vůbec nepozbuzovali až pak teprve? Měli nějakou jinou strategii. Škoda, že nepozbuzovali, protože oni to utkání asi trošku rozburcovali a udělali ho zajímavější i oni. Ale my si nemůžeme přát lepší fanoušky, než máme. My na nás chodí v podstatě plný stadion a venku za náma jezdí, takže my jsme s nima velice spokojení. A to je opravdu pravda, že nás pozbuzují a pozbuzují v každé chvíli. Po té středě, kdy jsme nezvládli náš sen, tak jsem byl i já v plném očekávání, jak tohle další těžké utkání zvládneme. Vstoupili jsme do zápasu velice, velice dobře, plnili jsme to, co jsme chtěli, jsme byli přesní na míči. Vyústilo to vedoucí branku, bohužel. Jeden centrovaný míč, podle mě z takové vzdálenosti, prostě bychom si s tím měli poradit líp. Od té doby do konce prvního poločasu jsme už nebyli tak přesní a i v tom ataku jsme nebyli důrazní. Co se týká druhého poločasu, tak samozřejmě Plzeň je silná v těch průnikových balónech za obranu. Samozřejmě i na míči, ale myslím si, že jsme tam měli hned ze začátku druhé půle dvě brankové příležitosti, které si zasloužili gól.
paradoxně jsme se dostali po druhý do vedení a tohle to už se prostě ztratit nesmí. Tam už byla obrovská chyba to, že hned po gólu nevyhrajeme ten klíčový souboj a je z toho rohový kop. A samozřejmě potom situace 2-1, kdy vrácený balon propadne na zadní a prostě to se nemělo stát. A myslím si, že jsme byli minimálně vyrovnaným soupeřem Plzni a chtěli jsme vyhrát. Bohužel se nám to nepovedlo, ale takový je fotbal. Děkuju, Roman. Já si myslím, že Sparta by ten titul získala i bez nás a vůbec jsem to v hlavě neměl. My jsme prostě chtěli uspět a chceme uspět v těch zbývajících 4 zápasech, protože jsme sami sobě něco dlužní, takže my jsme rozhodně nevnímali situaci toho, že můžeme získat titul pro Spartu, tak by ho získala sama, takže my jsme hráli sami za sebe a aby jsme z toho měli dobrý pocit a chtěli jsme velmi moci vyhrát pro sebe. Já si myslím, že to je bláznivá sezóna, protože v této sezóně může porazit každýho a myslím si, že obrázek toho je, že nemusí stačit ani třeba 31 bodů na záchranu, jo. Takže tam dole to bude válka, ta soutěž je vyrovnaná, myslím si, že po toho 5. místa dolů to je vyrovnaný, takže 2 týmy odskočený, samozřejmě Boleslav a potom je tam může porazit každýho, takže taková je tato sezóna. Dnešní zápas nebo zápas na Spartě, tyhle dvě zápasy, co máte v paměti, tak to je ukázka, co my dostáváme za góly. Kdyby si soupeř vypracoval prostě a přehrával nás, tak to respekt, tak to musíme vzít a hledat někde problém, ale tohle to jsou chyby, které prostě by se nám stávat neměly, proto nejsme tak úspěšní v celé té sezóně. To je prostě obraz toho, kde jsme, to má reální základy. Tak my na jaře máme na krajích obrany trošičku problém, hlavně v tom, že dneska, jestli chcete hrát převahový fotbal, který my chceme, tak prostě tu převahu vám musí vytvářet krajní obránci a my jsme v tomhletom nebyli silní a Tonda Fantiš je zkušený hráč, který chce hrát a vyzkoušeli jsme ho na pravém obránci, samozřejmě až čas ukáže, jestli to může hrát dlouhodobě.